Tak vás tu vítám, moji diváci, u dnešního speciálu v Hearthstoneu. Už natáčím celý neuvěřitelný měsíc a tak se mi tu nahromadilo trošku balíčku a rozhodl jsem se udělat takový speciál otvírání balíčku. Některý lidi to baví a proč ne? Jdeme na to. Podíváme si, co máme v prvním. Já to zas tak moc komentovat nebudu. Prostě se takhle podíváme jenom. A máme tu Rare. Zajímavý, nic moc. Teda, já nevím, možná se používá, já to zas tak úplně neznám všechno. Já dostal dvakrát stejnou? To jsem snad ještě neviděl, že by v jednom balíčku bylo dvakrát to samý. Teda jako, mně se to ještě nestalo. A jdeme na další. Já bych chtěl nějakou legendárku, co? Tak, to se někde viděl, to se myslím používá. A máme tu Rare. Zajímavé, zajímavé. Zatím nic moc, je pokaždé jenom jedna Rare. Celkem nuda. Aspoň nějakou epic nebo legendárku, co? Co tady ten balíček? Tak jdeme na to, budeme to rychle procházet. Máme tu Rare. Mhm. Kor. Ona Crystal. Aha, to je něco jak coina. Mám znova toho typka? Je Dedruid, mhm. Tak jdeme dál. Otevíráme další. Netka Rare. Tak já to takhle rovnou proklikám. Chvilku to tady necháme, se podíváte. Nedostávám těchhle nějak moc, těch krát. To byla ta, co jsem dostal předtím dvakrát, že jo? Tu už mám po třetí. Legendárka! Jo! A hnedka takhle při videu, výborně. Myslím, moje třetí, co jsem otevřel, nic moc, co? První byla ten Beast, jak je ten 9-6 a když umře, tak dá 3-3 nepříteli. A druhá byl Grom Hellscream. Pak mám samozřejmě několik legendárek z Dungu, ale jinak takhle z balíčku zatím moje třetí. A to zase tak moc nehraju, no. Víceméně občas se tady stavím. Za začátku jsem to hrál trochu víc. A když to bylo nový, pak už mě to zase tak nebavilo. Pak když byl Nax, tak jsem to hrál. A tak paráda, mám legendárku. To je výborný, že se mě povedlo do videa. To mám radost z toho. A jdeme na další. Tak co? Kolik bude legendárek? Co myslíte? Dáme tak 3, co? Mohli bychom, ne? Já to takhle jako proklikám, když tak si to pauzněte, když se budete chtít víc podívat, co tam bylo, jo? Já se budu snažit takhle jenom aspoň na chvilku zastavit a pokud vás to zajímá, tak si to prostě pauznete a podíváte se. Další Rare. Takže nic moc, balíček. A dělej, dělej. Hm? Pro Prista, já Prista skoro vůbec nehraju. Já víceméně teď hraju jenom druida. Budu si asi skládat jeden šamanský aj balíček nějaký a teď to trošku znova začínám víc hrát, tak uvidím, no. Hodně pro Varloka tady mám. Ale já skoro vůbec nevím moc, co se tak používá. Ale mám radost, že tam... O, dvě Rare. Mám radost ty legendárky. O, 3 Rare v jedný. Počkej, to je ještě zlatá, že? Tu asi rozeberu. 4 damage to himself. Za 3 má... A tak to i tak je dobrý, pokud bych ho měl čím healnout. Ale nevím, jestli to používá, jestli to dobrý. To spíš rozeberu, hlavně, že je zlatá, modrá. Za to bude dost dostup. Když teďka budu chtít skládat nový ty deky, tak budu je potřeba. To už mám moc krát, ne? Nějak. Epická, výborně, tak co tu máme? 6 many 4, 5 Battlecry, take control of any minion. O, tak to se trošku může hodit. Když bude mít pod 2 mini útok, tak si ho prostě vezmu. Nějakou třeba 2 sedmičku. Ale jo, to vypadá pěkně. Ale nevím, jestli to někde využiju. Tak jdeme nadál. Na další, chci říct, ne nadál. Nadal. Není to nějaký ten hokejista? Takový ten, jak odpaluje ty míčky žlutý? Tenista, že? Je takový sportovec. Dobře, ne. Já vůbec sportu nerozumím. Další legendárka a ještě... Další epic, to je to samý. Ale ještě k tomu legendárka, tak co tu máme? The Black Knight. Battlecry. Destroy an enemy minion with taunt. Tak to je docela dobrý. To se občas jako nepříjemně hodí. To budu používat. No tak to je něco. Tak jo.
Takže, že dám teda fakt dvě legendárky, jen tak jako z pár balíčku, to jsem nečekal, upřímně fakt ne. Teď co třetí? Prosím, já chci tři. No tak. Tak nic, tak to nevadí. No, tímto se s váma rozloučím, takže máme tu myslím dva epiky tam byly, nebo tři, dva? Dvě legendárky, ty dva epiky byly teda stejný úplně. No a samozřejmě několik rare karet a tak. Myslím si, že tady už není nic moc zajímavého k vidění, má to je 650 goldu, potřebuji ještě 50 a odemšu si další křídlo, protože mě ty dungy baví na téhle hře asi nejvíc. Takže bych je chtěl asi všechny povotvírat ještě. Já jsem nějakou dobu hodně nehrál, ale teď jsou tu tři, co ještě nemám, já mám vlastně projít jenom ten Nax. Takže mám co dělat, no. Tak jo, mějte se hezky, děkuju za zhlídnutí a za měsíc natáčení poděkuju sám sobě, že jo, jak jinak. A taky samozřejmě vám, že se na mě díváte. A vy, co se teď díváte jenom na tohle video kvůli otvírání balíčku, tak se klidně podívejte na moje videa. Točím The Long Dark, mám tam nějaký videa z Empyreonu a občas ukazuju nějaký hry ještě. No, snad se to časem rozroste. Doufám, že budu natáčet rok, dva, tři, čtyři, pět. Budu mít spoustu lidí, těžko říct. Mějte se hezky, čaute.